existuje nespočet skvělých her, které chceme hrát neustále dokola. Musíme tedy vždy začít od začátku a projít úvodem hry. Ty často bývají opravdu dobré, ale někdy bychom je rádi zkrátka přeskočili. A pozor, video obsahuje spoilery. Mé jméno je Nerd Adam a dneska se společně podíváme na TOP 10 skvělých herních začátků, které budete chtít podruhé přeskočit. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerd Adam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. Dishonored. Osobní strážce císařovny Corvo Atano se vrací po neúspěšné cestě za lékem na krysí mor do města Dunwall. Když se vylodí, narazí na dceru císařovny Emily. Ta vás poprosí, zda si nezahrajete hru na schovávanou. Ta slouží jako roztomilý tutoriál pro mechaniku plížení. Povinnosti volají, takže musíte dojít za císařovnou a předat ji vzkaz, který pojednává o neúspěšném výletu. Netrvá dlouho a císařovna si všimne, že všechny stráže zmizely. Zčista jasna na ně zaútočí banda maskovaných osob, které unesou Emily a císařovnu zabijí. Vražda je hozena na vás a proto jste posláni do vězení. Vaším úkolem je z něj utéct a najít nečekaného spojence. Začátek hry je naprosto pohlcující a prezentuje herní mechaniky obstojně. Při vašem druhém průchodu však budete chtít celé intro proběhnout, neboť nenabízí více možností a pouze zdržuje před hlavním jádrem hry. Wolfenstein The New Order. Tísnivé. To je přesná definice začátku hry navazující na stejnojmenou hru z roku 2009. Hlavní protagonista Blaskovič má za úkol zarazit plány strašlivého smrtihlava. Na jeho komplex je tedy veden masivní nálet a hra začíná v jednom z válečných letadel. Na to zaútočí letka nepřátel, takže musíte letadlo nejen opravit, ale taky usednout do palebné věže. Kdo sleduje moje videa pravidelně, zná můj názor na turret sekvence. Ty jsou často nudné a zbytečně dlouhé. Když se vám tedy podaří tuhle přežít, musíte skočit z vašeho letadla na druhé spojenecké. Z tísnivého letadla se tedy dostáváte do druhého tísnivého, kde nějakou chvilku pobudete. Následně se zřítíte k zemi, kde vás robotický Rex vyžene do překvapivě dalšího tísnivého letadla. Jedinou možností je tedy doplavat do palebné věže. Po turret sekvenci je zde vodní sekvence. Zbytek hry je naprosto skvělý, ale tohle znova absolvovat nechcete. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Pátý díl hry od Kojima Productions je považován za jednu z nejlepších stealth her všech dob. I přesto má na druhý průchod opravdu bolestivý začátek. Hlavní postava Big Boss, tentokrát pod krycím jménem Venom Snake, se probouzí po 9 letech z komatu. Je pomlácený, zlomený a má protézu místo levé ruky. Doktoři mu dovolí nemocnici opustit, ale v tu chvíli je nemocnice napadena. Po chodbách pobíhají ozbrojení nepřátelé, venku je armádní vrtulník a jako třešničkou na dortu si pro vás jde ohnivý muž. Co tedy budete dělat? Budete se plazit, klopítat a nechat se zachraňovat ostatníma pacientama. Vaším jediným úkolem bude tedy nezemřít. Na poprvé má začátek skvělou atmosféru, ale na podruhé vás bude tohle hodinové nic nedělání opravdu nudit. Batman Arkham Asylum. První díl velice povedené série Arkham si hráč získal skvělým kombatem a solidním vyprávěním. Příběh začíná v gotemské psychiatrické léčebně, kam je právě převážen za doprovodu Batmana známý psychopat Joker. Ten se nechal chytit docela jednoduše, takže se Batman rozhodne následovat ho přímo do cely, kde doufá schnije do konce svých dnů. Je tedy přivázán na speciální nosítko a za doprovodu policie se vydáte na 10-minutovou prohlídku gotemského azylu. Ta je atmosféricky opravdu dobře zvládnuta a dokonce nabízí několik foreshadowingů,
k následujícím událostem. Taky se nám poštěstí uvidět populárního záporáka Kroka. Nakonec se tedy podaří Jokerovi vymanit ze spáru dozorců a za pomocí Harley Quinn ovládnout celý komplex. Je to opravdu temná jízda, ale pouze na poprvé. Na další průchody se bude jednat pouze o nudnou chůzi, která by mohla jít přeskočit. Fallout 3. Patříte mezi fanoušky věd jako o jeden rok později nebo o 6 let později? Pokud ano, je tohle bod přímo pro vás. Třetí díl populární RPG série začíná při početí vaší postavy. Té musíte nastavit nejen jméno, ale taky vzhled. Poté následuje oblíbený text o jeden rok později. Vaše postava se dokáže plazit, takže si můžete nastavit schopnosti a spamovat klávesu E pro otravné batoletí zvuky. Záhy vyskakuje další text, oznamující o 9 let později. Objevíte se na vaší oslavě narozenin, kde získáte svého Pip-Boye a šikanu od místních dětí. V této sekvenci se ještě naučíte střílet, což je dárek od jedné z postav. Snad si nemyslíte, že je toho skákání v čase málo. Máme zde další skok o 6 let později. Jako správný náctiletý se budeš věnovat mlácení a psaní testů. Pak už jen vyskočí text o 3 roky později a konečně se můžete pustit do hry. Ačkoliv je začátek opravdu vtipný a nabízí hromadu možností, je zkrátka zdlouhavý a při druhém průchodu vás bude neskutečně nudit. Není tedy divu, že vznikl mod, který vám umožní začátek zcela přeskočit. Vampire the Masquerade – Bloodlines. Nepřeskočitelné cutscény jsou zkrátka peklo. Hra ze světa World of Darkness jednu takovou opravdu dlouhou cutscénu nabízí a překvapivě rovnou na začátku. Vaše postava se po dobře strávené noci probouzí s dvěma vpichy na krku. Záhy do pokoje vrazí banda chlapů a odtáhne vás do divadla před upírského prince. Ten se rozhodne vaši stvořitelku popravit za to, že z vás udělala upíra bez povolení. Vás na druhou stranu nechá žít, pokud pro něj budete plnit nejrůznější úkoly. Než se je vydáte plnit, zastaví vás ještě postava Jack, který vám vysvětlí nejen všechny pravidla upíru, ale taky jak si dát pořádně do nosu. Tenhle úvod vám ukáže všechny postavy a hlavně naladí tón, na který hra bude hrát. Největším problémem je, že se nedá tahle více než 5-minutová cutscéna přeskočit, stejně jako zbytek tutoriálu. Naštěstí existuje neoficiální patch, který přeskočení umožňuje. Hell yeah, you're feeling it. I can see it in your eyes. You're a born again predator. Arthur! Any luck? Red Dead Redemption 2. Westernové GTA se povedlo na výbornou a nabízí opravdu jedinečný zážitek. Ve hře se však nachází pasáž, která rozdělila komunitu na dva tábory. Jedni jsou toho názoru, že začátek skvělý a vtahující, a druzí, že se jedná o děsivou nudu. Jak to tedy opravdu je? Nechvalně známý gang se v městečku Blackwater pokusil o bankovní loupež. Ta se bohužel nepovedla, takže je gang nucen překonat zasněžené hory, kde jsou vystaveni těžkým podmínkám. Hra vás také seznámí s herními prvky a například i s loveckou mechanikou, abyste mohli shromáždit jídlo pro gang. Taky se účastníte přestřelky a dokonce budete muset vyloupit vlak. Úvod je opravdu pohlcující a nesmím zapomenout na skvělou fyziku sněhu. Někteří mu však vyčítají, že je moc dlouhavý, uzavřený a do jisté míry nudný. Osobně s tím nesouhlasím, ale hrát ho podruhé může být trochu otrava. Just go. Come on, kid. You can buy me a whiskey. I appreciate you working with me all the time. Hogwarts Legacy. Na pořádnou hru ze světa Harryho Pottera se těšil snad každý fanoušek knih nebo filmového zpracování. V tomhle roce jsme tedy konečně mohli navštívit Bradavice a jejich okolí. Hrajete za studenta, který z nějakého důvodu nastupuje na školu Čara kouzel až v 5. ročníku.
Nepojedete ikonickým vlakem, ale kočárem za doprovodu profesora Figa a pracovníka na ministerstvu kouzel. Toho nakonec sežere drak, který zničí i celý kočár. Naše postava a profesor se tedy přenesou na zem a následně do Gringotovy banky. Tam se střetnou s Randrokem, hlavním antagonistou, který kuje plány proti všem čarodějům a hlavně se naučíte základní mechaniky. Objevíte také své spojení se starověkou magií. Poté už hurá do školy. Ačkoliv je úvod opravdu skvělý a krásně navodí atmosféru kouzelného světa, furt se jedná pouze o nudné chození. Bylo by tedy lepší, kdyby váš druhý průchod začal hned u výběru kolejí. Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. Half-Life. Ruku na srdce, kdo má rád cestu do práce. A právě taková aktivita se stala poznávacím znakem prvního dílu FPS série Half-Life. Gordon Freeman je teoretický fyzik, pracující ve výzkumném komplexu Black Mesa. Stejně jako každý jiný den přijíždí na pracoviště vlakem a při této více než pětiminutové cestě může vidět plno zajímavých detailů, které dokonce prozrazují nadcházející události. Hned na začátku můžeme zahlédnout budoucího spojence Barneyho, který buší do dveří. Taky můžeme vidět jaderné střely, připravené k transportu na odpalovací místa. A hlavně G-mana, který stojí na konci cesty v protějším vlaku. Tahle scéna byla na svou dobu revoluční. Zatímco všechny hry vás hodily přímo mezi nepřátele, v Half-Life jdete prostě do práce. I přesto, že scéna nabízí plno zajímavých detailů, na druhé hraní je zbytečně dlouhá a nudná, takže není divu, že ji dnes všichni přeskakují. Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. You, you're finally awake. The Elder Scrolls 5 Skyrim. První místo si jednoznačně zaslouží pátý díl RPG série Elder Scrolls zcela zaslouženě. Nejedná se jenom o jeden z nejpopulárnějších, ale i zároveň nejvíce přeskakovaných začátků her všech dob. Celý příběh začíná, když se probudíte ve voze, kde vám Nord Ralov řekne legendární hlášku Hey, you are finally awake. Česky Hej ty, konečně si vzhůru. Vedle něj se ještě nachází zloděj Lokir a po vašem pravém boku Ulfric, Jarl z Větrného žlebu. Společně cestujete do Helgenu, kde máte být popraveni za zradu. Když do města konečně dorazíte, uvidíte armádního guvernéra generála Taliuse z Elfy. Když z vozu vystoupíte, následuje tvorba postavy a nemilé zjištění, že i přesto, že na seznamu zločinců nejste, stejně půjdete na špalek. Nenaštěstí, když vaše hlava má poznat sekeru popravčího, zaútočí na Helgen obávaný drak Alduin a vaše výprava za poznáním Skyrimu může začít. I přesto, že začátek je legendární a dokonce získal mím, je dlouhý a napodruhé dost nudný. Není tedy divu, že vznikl mod, který přidává hned několik nových začátků. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáš nějaký začátek dobré hry, který bys už nechtěl hrát podruhé? Zdal si nějaký ze seznamu? A děkuji všem členům.